Vítejte u dnešního videa. Každý ví, že velká zvířata mohou být smrtelně nebezpečná. Například lvi mají ostré zuby a drápy a do křížku byste se s nimi rozhodně dostat nechtěli. Ale někdy tu největší hrozbu pro člověka může představovat i na první pohled roztomilé zvířátko, velké sotva jako váš palec u ruky. V dnešním videu si tak představíme 5 nejmenších živočichů, kteří mohou být pro člověka velice nebezpeční a mohou dokonce i zabíjet. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Palovčík brazilský. Palovčík brazilský, nazývaný také jako banánový pavouk, je druh útočného a jedovatého pavouka, který může být člověku velice nebezpečný. Žije pouze v tropické oblasti Jižní Ameriky, ale dokáže se dostat i do zásilek a krabic z banány. Takže teoreticky se může vyskytovat i blíže, než si myslíte. Podle Guinnessovy knihy rekordů se jedná o nejjedovatějšího pavouka na světě. Jehož kousnutí může být bez podání protijedu pro člověka smrtelné. Tělo palovčíka brazilského dorůstá délky až 6 cm. Ve dne se většinou ukrývá v pralesním porostu a nestaví si žádné stálé úkryty. Palovčíci loví způsobem, že svoji kořist pronásledují, poté se jí zmocní skokem ze zadu a následně ji ochromí jedovatým kousnutím. Čtvrté místo. Lonomia obliqua. Lonomia obliqua je druh housenky z Jižní Ameriky. Je známá hlavně svým vzhledem a má velice chytrý obranný mechanismus. Jen pouhý dotyk může být pro člověka smrtelný, a to díky smrtícímu jedu, kterým jsou naplněné její štětiny. Jed po ulomení štětinky pronikne do těla, kde způsobuje poruchy srážení krve vedoucí k vnitřnímu krvácení a nakonec ke smrti. Právě tato housenka byla v letech 1989 až 2005 v Brazílii zodpovědná za úmrtí 354 lidí. Ano, 4 až 6 cm dlouhá housenka dokázala zabít stovky lidí. Podle Guinnessovy knihy rekordů se jedná o vůbec nejjedovatější housenku na světě. Třetí místo. Chobotnice kroužkovaná. Chobotnice kroužkovaná obývá mělké vody severního pobřeží Austrálie a západní Tichomoří, ale za potravou se může krátkodobě vydat i na pevninu. Žije v různých trhlinách a její úkryt lze poznat podle zbytků kořistí v jeho blízkosti. Může jej obývat dlouhou dobu a tráví v něm většinu svého života. Chobotnice kroužkovaná váží pouhých 10 až 100 gramů a měří maximálně 20 cm. Její tělo je tmavohnědé, případně tmavožluté. V momentě, kdy se ocitne v nebezpečí, vypouští z těla hnědé skvrny, které jsou velice jedovaté až do okolí 1 metru. Zároveň může ale i kousat. Samotné kousnutí je sice bezbolestné, ale ovšem nebezpečné i pro člověka. Příznaky otravy se začnou projevovat po 5 minutách a postupně způsobují ochrnutí. Záchrana spočívá v umělém dýchání po dobu 1 dne, než jed v těle vyprchá. V ostatních případech může dojít k dlouhodobému ochrnutí nebo dokonce i k smrti, například vlivem utonutí ve vodě. Druhé místo. Anopheles. Anopheles je rod hmyzu z čeledi komárovitých a všeho všude jich existuje více než 400 druhů, které se vyskytují v teplých a vlhkých oblastech celého světa. Některé druhy jsou známé jako přenašeči malárie a právě na ně se zaměříme. Malárie je v Africe a Jižní Asii dosud velmi rozšířenou chorobou, která si vyžádá okolo 1 milionu lidských životů ročně. Takže i něco tak malého jako tento komár vám může způsobit pěkné problémy. První symptomy nákazy malárií se podobají příznakům chřipkového onemocnění. Dále jsou časté bolesti hlavy, zvýšená tělesná teplota, bolest kloubů či zvracení. Pokud není malárie adekvátně léčena, může pacienta přivést i do komatu a následného úmrtí. Odhaduje se, že malárie zabila okolo 200 milionů lidí za celou dobu existence. První místo. Pralesnička strašná. Pralesnička strašná je největší z druhů šípových žab
a může v dospělosti dorůstat až 55 mm, přičemž samice jsou typicky větší než samci. Jak je na první pohled patrné, mají nádherné pestrobarevné zbarvení, ale nenechte se moc okouzlit. Její kůže je nasycena alkaloidním jedem, jenž je jedním z jedů, které zabraňují nervům v přenášení impulzů a zanechávají svaly v neaktivním stavu smrštění, což může vést u člověka až k selhání srdce nebo fibrilaci. Běžná pralesnička mívá kolem 1 mg jedu, což stačí k usmrcení 10 až 20 lidí nebo dvou samců slona afrického. Jejím jediným přirozeným predátorem je had Erythrolamprus epinephilus, jenž je proti jedu pralesničky rezistentní, nikoli však imunní. Pralesničky strašné jsou zvědavé, odvážné a zdá se, že si jsou vědomy toho, že jsou takřka nezranitelné. Nepokouší se nijak skrývat, spíše své barvy předvádějí. Takže pokud někdy uvidíte tuto žábu naživo mimo zoologickou zahradu, nejrozumnější bude útěk. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.